A je to tu zase další číslo, tentokrát 18 tisíc, ovšem jak se dočtete, za 2 roky, protože letos to bude maximálně 6 tisíc korun. A přitom už včera se vyšplhala cena na lipské burze na 700 eur za megawatt hodinu, což je téměř 17 tisíc korun. Takže pane ministře, konečně začněte něco dělat. Začněte levnou českou energii prodávat českým občanům napřímo. Zrušte obchodování na lipské burze, snižte DPH nebo zastropujte ceny energií, prostě udělejte cokoliv. A pokud toho nejste schopný a pokud tomuhle, co děláte, říkáte pomoc, tak prosím, odstupte. Bude to to nejlepší, co můžete pro české občany udělat, protože myslím, že už kdokoliv to zvládne daleko lépe než vy.